Ahoj, dámy a pánové, děti všeho druhu javataři. Moje jméno je Epsilon, vy jste na kanálu Vist.ze a tohle je další díl z mé série Pokémon Stadium 2 Gym Leader Castle Kanto Region. A za kým se dneska jdeme podívat? Dnes se pokusíme porazit Light Surge a Eriku. Já mu říkám Light Surge, on je to LT, poručík Surge a Eriku. Serge má bleskový typy a Erika má listový. Nevím, co budeme dělat proti Sergeovi. Uvidíme. A jaký tým si vezmeme? Vezmeme si náš Béďa tým. Deruďáka, Jeffreyho, Sonika, Turba, Hybuffa a Beyblade-áka. Whee! Wormlin Gym Battle Leader. Pojďme mluvit tak Serge. Electric Pokémon are the best! Do you still want to try me? Jo, tady vidíte prostě tu logiku, jo. Hej, on má taky Sonika! Jo, on je strašně chytrý. Poručík Serge, protože on si postaví gym elektrický vedle Diglettí jeskyně, jo. Vidíte tu logiku, jo. Prostě mindfuck. To samý Brock, který má taky vedle Diglettí a vlastně zemní jsou silný a kameny. No, co vezmeme? Vezmeme Deruďáka určitě. Určitě vezmeme i Jeffreyho. Já jsem Turba. Nebo prvně to savenem. A stejně vezmem. Jdem řádit. Nice. Jako samozřejmě je to podobný jak v jedničce, myslím teďka stadion. Ale je trošku fakt graficky upravený, že v jedničce nebyly tak dobře vidět ty pláty, ty železny, myslím. Ty koule s tou elektronou ty tam byly, to si pamatuju. Go! Electrode! Fine. Sandstorm. The root. Ne, nepoužívej se dosah. Electrode! Drop back! Change over to Lantern. Jsem viděl, že ho tam dá. The root. The sandstorm rages. To chce Jeffreyho, protože i kdybych tam poslal Turba, tak dostane headshot tou vodou. Dobrá práce, Strixy. Pojď zpátky. Jeffrey, hulím si tebe. Už jsem zjistil, proč mám polovinu životu, taky mi to napověděl jeden borec v komentářích. Je to tím, že máme jenom level 50. Předtím jsme měli level 100, protože jsme měli jako dvojnásobek toho. No. Sandstorm Rages. Oh. Doufám, že nebude umět flail nebo něco takového a použije zase surf. Super, my mu to vrátíme mirror coatem. Nebo je na surf, nebo na surf platí counter taky. That is little damage, yeah, I agree, boy. Mirror Coat! No to je Mirror Coat, jenom se počte. Sorry, dude. I didn't want to hurt you so much. Mohl by ho to zabít. Díky! Oh no! Takový ten prostě face. Bitch! You killed my Pokémon! Fry him, Raichu! To je moje rajče, počkat, on má dva z mých týmu, hej, to není fér. Destiny Bond, potřebujeme Destiny Bond. Thunderbolta, nechci Thunderbolta, Thunderbolta si strčně kam. Ne. Jak yes, it's going down, na čisté straně? Yes, it's going down, konečně chcípl, jo, já jsem totiž Lasatela. To je jedno. That's good. It's Raichu, super. Tak jedem po něm maclet? Má to 100% akurej si, tak asi by to nebylo špatný. Jeho Raichu umí surf, jo. Děláte si srandu, lidi. Jeho Raichu prostě umí surf, ne? Prostě na férovku. Jo, prostě... Umí surf, jo, typek. Já teďka nemůžu změnit.
To si děláte srandu, to je pech, jak svině. Lidi, tak to jsem dostal slušnej rekt. Jo, rekt. Oh, shame! Lidi. Ty mě teda slušně obybal. Týpek. Co je tam měl předtím? Elektrouda. Ser. Jako, kudla, jak jsi to udělal, že jsi naučil Raichua? Dobrý, netrefil se, ty varo. Štěstí mi zatím přeje. Jak jsi naučil Raichua? Serf, jo. Jako, odkud ho zabere vůbec? Co, jako vyčaruje z ocásku, nebo jako nějak? Nevím, ne, já prostě nemám slov. Nemám slov, nevím, fakt, jako. Kdyby se ještě jednou netrefil, udělal by mi mega radost. Fakt. Raichi. Netref se, netref se, netref se, netref se, netref se, ty saláte! Oh, dobrý. Starý dobrý Steelixy taktika. Poblíju tě a ty se netrefíš. Perfektní! Oh no! Jako dobrý Light Surge, podváděl jsi a i tak jsem tě porazil. Ty už jsme u toho podvádí, dočetl jsem se, že Surge... Fry him, Electrode! Surge nějak úzce pracuje s... týmem Raket. Raketákama. Jenom jsem si to dočetl, jako nevím, jestli je to pravda, hádám, že asi moc ne. Ale i tak mě to docela překvapuje. Rollout. Jenom jsem se to prostě někdy dozvěděl, že prostě Light Surge. Udělal, ty vole, viděli jste to, jak udělal ze Steelixe placku. Tak to bylo awesome. A on teďka bude používat furt. Das ist nicht gut. A myslím, že rolou dává větší damage po kole, že jo? Takže já dostanu rekt zase. Deruďáku, dneska mi děláš radost, chlapče! Mám to vůbec vyvolávat ten Sandstorm? Zkusím dát Rock Troll, co s ním dělá. Doháje! Ne! Fuj! Tak to bylo hodně velký štígro. Rollout. Tak ten mě teďka chtěl slušně objebat, Serč! Naštveno, škoda. Škoda, snažil ses, ale ne. Ne, fakt ne, nevíde to. Ani příště. Že bych tě jenom dorazil Iron Tailem? Jo, dorazíme tě trošku s citem. Iron Tail! Fuj, Sergi, docela jsi mě vyděsil s tím Raichuem, ale... nakonec to šlo. Oh no! Dobrá práce, Dirďák. To šlo docela rychle. Wow. Tak co mi na to řekneš, Sergi? This must be a bad dream! Máme Thunder Badge! Třetí odznak, dámy a pánové. Docela dobrý. Už tam svítil tři Jimmy. Jen se podívat, tak se má Erika. Whee! A jaký tým si vezmeme? Vezmeme si náš Béďa tým. Beyblade-ďáka, Haybuffa, Turba, Sonika, Jeffreyho a Derv-ďáka. Damn, son. Oh, I beg your pardon. I seem to have too soft. Ona má Vaporeona. Jo, oni prostě nevěděli, jak mi to mají stížit. Tak mi tam prostě jebnou vodního Pokémona. A má Haybuffa jak já. Tenhle zápas bude hnusný. Dáme tam Turba. Dáme tam 100% Sonika. Ne, blbost. Nejdřív to uložíme. A musíme se zamyslet, jak to uděláme, protože ona tam určitě na začátku bude mít listovýho. Já tam hodím Turba a ona ho 100% vymění. Prostě podle mě takhle to bude. Pak hodí na Vaporeona, takže já ho budu muset nějak dostat. Dostane nějaký damage a ho changenu. Takže tam hodíme Turba.
Hodíme tam Hybuffa a hodíme tam Jeffreyho. Když možná tu Chansey by byl lepší Beyblade-ák. Když ne, Jeffrey umí counter. Tak jo, jsem zpět a pravděpodobně si všichni říkáte: Epsi, co děláš venku? Důvod je jednoduchý. Eriku jsem fightil a porazil se svým Béďa týmem, jak můžete vidět, odznak už nebliká. Ale měl to jeden strašně velký problém, který vám hned vysvětlím. Teď uvidíte menší ukázku, co se stalo. A podle této ukázky vidíte, že souboj s ní trval strašně dlouho. Nakonec jsem ji porazil, ale video mi trvalo přes 50 minut a říkal jsem si, že to vám tam nemůžu dát, protože by vás to za A nebavilo, bylo by to strašně dlouhý, dlouho by se tam renderovalo. A i kdybych to zkrátil, tak by to trvalo přes 25 minut, tahle ta sekce, plus ještě Light Search. Tady jsem si říkal, že Eriku porazíme trošičku jiným způsobem. A ten jiný způsob bude, že ní vezmeme Béďa tým. Během toho vám vysvětlím, proč jsem nemohl jí porazit, nebo takhle, proč mi to tak trvalo dlouho porazit jí s Béďa týmem. Ah, are you my partner? I hope that's okay with you. Hned vám to vysvětlím, je to v podstatě složitější, ale pochopíte to, nebojte. Budu se to snažit vysvětlit tak, aby to pochopil každý. Takže já s tou uložím a hned jsem zpět. Tak, a koho tam pošlem? 100% tam pošlem Charizarda. Musíme. Pak tam pošlem Raiče. A pošleme tam exekutora, s ním všechno zabavíme. Nebo Gengara, s ním všechno ukradneme. Si Gengara bych tam dal, protože Gengara mám rád, ale zase exekutor by se taky mohl hodit. Dáme exekutora. Jdem řádit.
Takže problém s Beja týmem byl ten, že Beja tým je sice strašně silný. Má dvojí typy, takže má větší rozmanitost v těch útocích, ale má strašně velkou nevýhodu. A ta nevýhoda je, že jsou pomalí. Please allow me to begin. Hello Tangela, how are you doing? Jaký znám, tak ona se ho teďka vymění za Vaporeona, takže tam dáme rajče. Uvidíte mindfuck největšího kalibru. A come back, Tangela. Protože když si všimnete mýho týmu, tak já to mám Turba. Turbo je sice strašně dobrý Pokémon. Ale je šnek. Takže má menší speed a proto nezačíná. A proti listovým, který vás uspíjí a pak vás dorážijou, je docela nevýhodný být pomalý Pokémon. Takže proto musím vzít Charizarda, abych je rychle vyndal. Rajče! Blesk! Pardon, já jsem vám ani nepředstavil. Máme tu nejlepšího ohnivého Pokémona, kterého jsem si já. Eps, mohl zvolit. Pak tu máme krále. Seekinga. Rengara. Exekutora, s ním všechno zabavíme. A Rajče, které zabilo Sabrinu. Sabrina žije. Rajče taky žije, ale Sabrina taky žije, takže nebolejte policii. Dáme ještě jeden Thunder. Rajče! Blesk z oblohy! Pojď, chlapče! Teda, vlastně, holka. Sorry. Critical hit! Sorry. Život není fér. Oh, you are strong! I know. Don't mess with Alpha Team, bitch! Belusum, it's your turn! Oh, Belusum, he's so cute, he's like my... Oh, whatever. Dáme Thunderwave a pošleme ho do pekel! Což nedává smysl, protože Thunderwave bych ho asi nezabil. Dál problém u Eriky byl ten, že ona má Pokémony, kteří se dobíjou a pak útočou ve spaní. Takže... strašně awesome to je. O, vydrž! Rajče, ne! Oh. Že má Vaporeona, kterého jsem teďka naštěstí rychle zabil, ale on dává full trest a pak používá stiptolky a zabývá se spaní. Bylo to strašně těžké porazit, trvalo mi to fakt těch 50 minut, co bylo lidi strašný. Kdybyste měli slyšet to všecko, jak jsem tam brutálně nadával, to ani nemůžu zveřejnit už jenom díky tomu, že jsem tam prostě byl zprostý jak... já nevím co. Charizarde! Fire punch! That has to hurt. Pleasant dreams. Go fuck yourself! Charizarde, ne. Has it really drifted off to sleep? Pojď, Charizarde, to zvládnem. Jsi můj chlapec, že jo? Že jo, chlapče, že jo? Moonlight? Ta-ra-ra-ra-ra-ra-ra. Wow! To je tak nádherný útok. Počkej, to dobilo. Ty svině! It won't wake up! Return. Return to me, my Pokémon. Charizard nepotřebuje, aby se probral a poslal jí do pekel. To je jediný důvod, proč si tu. Woke up, Charizard! Use Fire Punch! Doufám, že není tak chytrá a dala slipa, kdyby to mě naštvala. Je úplně blbá. Není divu, že nemá podno karty. Tere, ten docela dává. Na to, jak prostě Golduck dával úplně minimum s tím, jestli pamatujete na Mistyň odznak. Tak tady prostě Belusum dává pecky jak svině. A máš to! Don't mess with Alpha Team, bitch! Oh, you are strong! I know. Tangela, please entertain our guest. Tak jo, dáme Scary Face? Ne. Ještě bych to prohrál. Mám pocit, že ona dá taky Sleep Out, takže... Charizarde! Fire Punch! Oh my goodness! Move, bitch! Get out the way! Takže rozdíl mezi Alpha týmem a Beta týmem je 40 minut. Možná 45. Blbý. Nevadí. Sorry, holka, ale fakt si nasral, musel jsem použít Alpha Team. Your skills surpass mine. I can see defeat. Máme Rainbow Badge! Wow, takže vidíte, že Alpha Team je trošku rychlejší na Eriku. Někdy se to pokusím Eriku dát jiným způsobem, možná se sem ještě vrátím. A
porazím jim zbytek týmem tak, aby to trvalo míň minut, ale zatím pojedeme dál. V příštím díle se budeme podívat do Fushia a Sephon City, kde je Sabrina a vedle je někdo jiný, tam není Koga, ale já vám vysvětlím proč, ne v dalším díle, takže se na to můžete těšit. Nebudu vám to říkat teď, bude takový překvápko pro vás, neukážu vám, kdo tam je, ti to zhráli, tak to asi víte, tak to nepište prosím vás do komentářů. Hned vám to v dalším díle řeknu. Do dalšího dílu taky zjistím, jestli je Light Search opravdu nějak spojený s raketákama, projedu všechny Wikipedie, raketácký spisy a to. Chtěl bych vás ubezpečit, že v příštím díle budeme pokračovat s beta týmem, že dneska jsem použil alfa tým, protože beta tým to jste zvládl, ale s časovým rozběrem 50 minut, za to alfa tým to stihl za 5 minut. Tak alfa, že jo. Ale nechci tím, abyste si mysleli, že jsem porušil pravidlo, myslím, že už v prvním díle jsem říkal, že jak bude problém, nebo ne, v podstatě druhým, protože první díl jsem měl ještě alfa tým. Když bude problém, tak se vrátím k Alfy, kteří to rychle vydrtijou a půjdeme dál. Ale prostě příště budu pokračovat beta týmu. Tak jo, já bych vám moc chtěl poděkovat za to, že jste zhlídli tohle video. Lidi, byli jste úžasní, budete úžasní, buďte úžasní. Můžete se taky podívat na naše ostatní série, jako jsou Getovi Pixelmoni, Getovo Pokémon Fire Red, Getovo Banished, Getovo... co on ještě má, on toho má strašně moc. Neříkám teďka sérii ze Sevnu. Neřeknu vám proč, to vám řekne Get, protože je to jeho série a měl by to okecat on. Dál, u mě se můžete těšit na Assassin's Creed 4 Black Flag, která nevyšla už asi tak 2 měsíce. Takže se k ním brzo vrátím. A taky se můžete podívat na Pokémon Stadium 1, jak jsem vydrtil tuhle tu stejnou elitní 4, ale trošku v jiný podání. Naše společné série jsou Dominating Botlane a Vizor. A to je ale stačí. Takže uvidíme se u dalšího videa. Takže smell you later!